lidi, jestli... To je dobrý, možná mi tam nenahodně. Takže vy musíte to dělat pořád stejně a prostě cokoliv směrem... Směrem vozejku zlepšovat. Nebo zlepšit a stěžovat tu situaci tomu koni a směrem do vozejku to jako zlepšovat. Myslím, že to ale nebudeme. Ale zase to vždycky potrvá. Už jsem odpoutala. Naši koně většinou tady nikam moc nejezdějí, takže prostě já úplně nedokážu, jak se který bude chovat. Rád, no, Taj. protože já si nesmíš si přidržet v té ruce to vodítko, což je jako pouštět a to je taky hrozně těžký, no. Jo, a důležitý je, vy se prostě opravdu hoďte do klidu, vůbec o nic nejde, když se vám to dneska nepovede, budeme trénovat zítra, je to trénink, opravdu nikam nejede, vy musíte být v klidu, jakmile vy u toho vozejku budete se prostě chovat úplně normálně a přirozeně, ten kůň bude brát ten vozejk taky úplně normálně a přirozeně. Ve chvíli, kdy vy jako ježíš v henger a určitě bude problém a teď začnete tuhnout a začnete být jakoby nervózní, ten kůň to načte a pro něj jste fakt větším problémem vy než ten vozejk. Takže je to o vás, o tom vašem pocitu, s kterým jdete do toho vozejku. Vůbec prostě se nebojte se toho, že se ten kůň zraní. Když spadne nohama z rampičky, tak prostě spadne z rampičky. Myslím si, že v terénu zdolává horší věci. Je to jeho zodpovědnost, aby si hlídal nohy, nebuďte vy z toho nějaký, jako ty koně dost často hrajou o nervy, jakože takhle balancují na rohu té rampičky a dělají jako, hele, nechtěj to po mně, nebo já tady spadnu a zlámu si všechny nohy, jo. On si je nezlomí, buďte v klidu, to by musel být, zlomí si je ve chvíli, kdy budete opravdu v tom stresu, toho koně totálně vystresujete, on si přestane dávat na sebe pozor. Když budete v klidu a tomu koni necháte prostor přemýšlet, tak on to jenom na vás hraje, nebo dělají, jestli jste třeba viděli, zkoušej se vyhnout tlaku ty koně, že se schovají takhle za roh. Jo, že nebo že takhle jdou, jakoby, že minou tu rampičku a jdou vedle a teď většina lidí udělá to, že tu celý povolí, dají mu pauzu, teď si zase na toho koně postaví do té správné pozice tady krásně, do té správné pozice tady na začátku a to je pro toho koně pauza. Jo, vy si prostě na to musíte furt působit dál, to znamená, jak se mi tohle stane, tak stejně mám furt na plný vodítko a toho koně takhle pak tou mrtvou rukou, prodlouženou rukou, působím na něj z boku a prostě mu nedám pokoj, dokud se nesrovná a nejde směrem dopředu. Oni ty koně si pak začnou trénovat strašlivým způsobem vás, nebo začnou dělat právě, já se hrozně bojím a začnu couvat, když prostě po mně se začne štítat, jo, tak couvej, když v pohodě, ale prostě já tě budu furt tady ale jako takhle otravovat, dokud budeš couvat. A jakmile přestaneš couvat a jdeš dopředu, tak já tě otravovat přestanu a on to ten kůň pochopí velmi rychle. Dobrý? Super. Ono je to příjemný, že to je asi takhle větší teď. Tak já to jenom zkusím s Amálkou, předám jí pak Míše a pak se teda připraví Bobeše. Majda se do toho vložila, hele, to je ovčíta. Krásně, jo, podívejte, a taky tam chvilku bylo takový, že kolka nevěděla, byla si jistá, ale tím, že Evča prostě je v klidu a prostě to tak, ona to jenom to bere. Ale my už máme cvičený, no. Jo, už toho psa tady. Já jsem si právě říkala, že... Aha. Já jsem si říkala, že to, že potom bychom nějakou kládu a něco měli dát do toho videa, aby tam mohli ho psat po nějakých jako prolejskách. Jo, a pak to ten kůň bere jako prostě úplně rutinní záležitost. Prostě se nastupe do hengru, žere se seno, prostě je jako úplně normálka, víš? Jo. Děkujeme. Víš, kde je? Tak, zkusíme Amálku. Majdo. Můžete tomu koni dát jako prostor, když se to jako počítává. Ale nenechám ji přičet úplně ven. Fuj! Nešla fejska. Rád. Tak, a teď už jako byjte trošku nepříjemným na tom tak, tak. Jo, povolím. Tak, jsme tady. Promyslela to, myšlenkový pochod.
je to fakt jednoduchý v tom, že to je nejmenší kompromis, protože poměrově ten vozej. Když se vysouvá, tak já jí nebráním. Jo, než ten můj pocit, že tady musí být mu bránit, tak ani to musí tam stát prochodní. A začnou mít vlastně pocit z toho. Ona musí vědět, že když se ale ona pak vlastně, když já jí zase znova požádá o tohle zase. Tak ona pak jako si nebude, ona si teď stěžuje. Ježiš, to to dohoda. To je jedna, pojďte se.